Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Syndicate. No a na začátku téhle části půjdeme do klubu rváčů a potom bych se chtěl věnovat převážně vedlejším questům, aby jsme teda v příštích epizodách se mohli soustředit hlavně na hlavní dějovou linku. No a jo, jdeme teda na to. Tak jo, jsme teda tadyhle, je to teda na level 8, takže uvidíme, jak si s nima poradíme a doufám, že teda roztřískáme. Je to docela, potenciální odměny jsou docela dost dobrý, takže myslím si, že proč to sakra neudělat a jo, jdeme na to. Tak jo, a jdeme na ně, takže už tu vidím, jak tu sakra někdo vyskakuje, takže radši jdeme hnedka mu rozmlátíme držku, aby ten druhej neměl úplně tak moc v šanci a jo, počkat, prolomíme mu branu, tak se mi to líbí, hezky chytneme za tyho zasraný uši a jo, hlavou o koleno, tak jo, výborně, tohle by bylo první kolo, docela easy, tak jo, každopádně, to ještě zdaleka nekončí, pak přijde víc tady těch sviňáků a to už možná bude trošičku větší problém, ale zatím to teda nevypadá, že by to byly úplně ty největší problémy, co tu můžeme mít, takže jo, počkat, prolomíme mu zase obranu, haha, to je idiot. Tak, výborně, a hezky hlavou o zem, tak přijdou ještě nějací, anebo to je sakra už konec druhého kola, jo, to je konec druhé série, tak výborně, teďka teda jdeme na další, což už tu vypadá, že tu budou, že jich tu bude možná něco víc, ale uvidíme, tak. Výborně, tomu prolomíme rovnou obranu, tak tenhle je taky v koncích, no tak tohle jde tak dobře, že, no výborně, nic lepšího jsem si nemohl přát, tak zkroutit ruku, na hlavou o koleno. Tamhle koukám truhla, takže tam bych taky mohl zajít, a je to ještě zlatá truhla, tak doprve tohle se možná vyplatí. Tak, chceme ale bojovat dál, že jo. Tak, už to jsou sakra 4, no okej. Okay. Možná tohle už nebude tak jednoduchý, počkat, a výborně. Ne, chci mu prolomit obranu. Prdele. Tak, výborně, tady tenhle to, jo, tenhle už to teda schytá, o počkat. Ještě tady tohle dorazíme, no, už to nevypadá úplně tak jednoduše, jak jsme to teda měli v prvním kole, ale snad teda s tím nebude nějak extra velký problém, myslím si, že ne, když tohle to zvládnem, tak doufám, že se mi vlastně počká, to se vlastně nedobíjí život ani v té jedné části, že jo? Ani když schytáte poškození vlastně v tom jednom slotu toho zdraví, tak on se vám nedobije. To je špatný, jo, to je jedno. Ale nejsem si jistý, možná se mýlí, možná to je naopak. Každopádně někteří tu mají boxerky, někteří obvázaný ruce, jako tady Jacob, a někteří prostě jednoduše holí ruce, no. Tak, já nebudu na něho čekat, rovnou mu prolomím obranu, tak, a je dole. Tak, výborně, už jsme teda za půlkou, což je super, takže teďka jdeme do další a už teda zbývají poslední tři, počkat, já hnedka chci zkusit, do prdele, jak on se krašil po tady tomhle tom laně, já hnedka zkusím tady tohle. Tak, se mi to sakra líbí, tohle jde tak krásně, výborně. Ještě tady tenhle tady s tou fešnou, tady tím fešným oblečkem, tak na level 9, to nás ale sakra nezajímá, že jo, Jacobe? Myslím si, že tenhle dostane stejně brutální způsob, jako všichni ostatní jeho parťáci, takže tak jo, proč sakra útočí všichni na mě, proč se nemeleme mezi sebou, a to je jedno. Tak, máme prostě všechny porazit, takže, o do prdele. Ten už se sakra snaží o něco víc, ten už nechce schytat takovýhle rekty jako ty minulý. Tohle je konec, tak ještě je teda nějaký ty kola pravý pro... Jo, ještě dvě, super. Aktuální výhra. No tak pojďte. Ups, tak výborně. Nechtěl jsem teda hnedka útočit na toho prvního, protože ti by se mohli z toho vážně posrat a to bych vážně nechtěl. Chci nějaký fair play, ok, takže musíme si počkat, musíme jim dát aspoň menší šanci, když vypadá to, že oni sakra o to ani nestojí, takže je to prostě jednoduše, vymlátíme podle svojí chuti, podle svého gusta, tak výborně hlavou o zem, tohle je pro mě Jacobova oblíbená dokončovačka, takže a vypadá to ale, že jich to vážně naběhlo docela dost. Tak jo, spíš se sakra docela dost nasrali, protože
ty jejich kámoše mlátíme jako žito, takže počkat, prdele. Tak, prolomíme mu masy obranu. Tak, výborně, tady tenhle chtěl to využít, ale jak si se mu nedostal příležitosti. Tak, zbývají poslední dva pravy pro mě v tomhle kole. O, výborně, namlátíme hnedka oba dva, tak se mi to líbí. Tak, teďka nemůžeš útočit, retarde, protože jsem to dělával fatalitu a to by pravděpodobně udělal nějakou taky. Tak a teďka už je teda poslední kolo. Tak, když se hlavně soustředí, dostaneme zbytečný poškození a jo. Nevím, jestli jste teda dostává bonusový, když teda jste bezchybnej úplně, že prostě nedostanete ani jeden úder, což my jsme dostali. Ale prostě jednoduše, já jsem s ním tak trochu i počítal, no výborně další. Tak, prolomíme mu obranu, tady chtěl tenhle útočit, ale vypadá to, že zase mu štěstí nepřálo, tak nádhera. A určitě zase budou vyskakovat další, tamhle jsou asi nějací už připravení, nevím, jestli se trénujou na těch cihlových sloupech, ale na těchhle podpěrách, který drží celou tady tuhletu budovu, ale myslím, že radši ne, protože to by je pak dost štípalo a bylo by to celkově nepříjemné. Co tady tenhle chce dělat? Vypadá to, že nic. Tak, nádhera, výborně. Tak, už jenom doděláme. Sakra, ten zase promáchnul, to je idiot. No a bohužel, no, musíte si dávat pozor, kdy útočíte, protože... Počkat. Hnedka prolomím obranu. A doprdel, jsem se nedíval, jsem se musel otočit tadyhle. No to je jedno. Tak, výborně. Tak, co říkáš, ne? Tak, ještě to sakra přilezou, s tímhle jsem trochu počítal. Tak, výborně, ale kdo sakra ne, že jo? A oni sakra nepočítali s tím, že... Jacob je sakra zasraný asasin, takže... Pravděpodobně to dostanou přes držku, ale bohužel, no. Tak, poslední dva. Tak, který to chce schytat první? Vypadá to, že tady tenhle, protože je blíž a... Říkal, chci to mít rychle za sebou, Jacobe, dělej, rozmak mi tu držku. Tak. No, tohle byl poslední. Good fight, my lord. Ladies and gentlemen, we have a new meč v holi s plamenným drakem. O, to není úplně špatný. Tak, a já jsem ještě chtěl tu zlatou truhlu, že jo? To bylo tamhle někde. Tak, jdeme teda pro ní, pravděpodobně jo, tohle bude chvilku trvat, než se to odemkne, ale myslím si, že nějaký extra velký problém s tím nebude. Tak, nádhera. A nechci nic říkat, ale no, už pomalu se blížíme k finále hry, takže ne úplně k finále, no, ne, možná ne úplně, ok, takže, no, nejsem si úplně jistý, uvidíme, každopádně teďka teda ty vedlejšáky, my chceme odejít, že jo, doufám, že teda tohleto je východ tady z tohle interiéru, takže uvidíme. Tak jo, nádhera, a my teďka chceme teda na ty vedlejšáky, že jo, takže, Tadyhle vidím nějakej, no je jich to docela vážně dost, ale tadyhle se koukám ještě, jaký to je nejbližší nějaký ten port, protože tadyhle. Ok, takže tamhle jdeme. Jdeme na ty jdeme už teda splnit, doufám, že teda splníme, nejsem si jistý, jestli většinu, protože tady tenhle ten, tyhle ty bitky v ringu nám teda sežrali nějaký těch plus minus 10 minut, takže... Tohle je docela trochu časově náročný, ale tak v pohodě. Tak a teďka teda vedlejšáky. Tak, výborně. Tak, nádhera, ok, už to na nás vyplivlo tady, takže my chceme... Tu a asi to bude nejjednodušší, jo, když tady skočíme a vezmeme si nějaký vůz, protože hádám, že to bude nejrychlejší možný řešení, co tadyhle můžeme udělat. Takže vezmeme si tenhle, to bude nejideálnější, je tady nejblíž, jen se s ním musíme otočit a bude to všechno v pohodě. Tak, nožů máme na maximum, protože jsme to vůbec nevyužívali a celkově našich bojových prostředků máme docela dost, takže by to mělo teda vystačit snad na ty vedlejší mise a tak dále. Upřímně nevím teda, házecí bomby... 3, nevím, jestli tam není max 4, no to je jedno. Každopádně teďka tam musíme rychle dojet a... Jo, jdeme teda na nějaký vedlejšák. Tadyhle to je nějaký v nějaký uličce, asi prvně tadyhle se...
Počkat, zastav Jacobe, tam přeskočíme to, asi, myslím si, že jo, musíme to udělat nějaký ten triček, tak nevím, jestli tohle bylo úplně efektivní, ale na přeskočení to stačilo, že to nebudeme dál řešit. My young friend, today's papers carry a rebuttal of Mr. Owen's slanderous and ignorant remarks about my work. However, I'm feeling quite like a OK, už jsem s náma nechtěl mluvit, protože věděl, že si my se vůbec nevšímáme. O kurňa, OK, budeme ho muset teda srazit, toho agresora, takže za ním rozprintujeme, když Jacob sakra není úplně, ten se nemá vážně dneska do toho běhu, protože dívejte se, jak on utíká jako o život a Jacob jenom, no, Jacob teda nemusí utíkat jako o život, ale přece jenom by se mohl trochu snažit. No tak, prdele, nevážně dost rychle. Půjde přes tu lezek, takže my to vezmeme rychle tadyhle. No tak, kurňa, tohle je docela na hovno, počkat, musíme využívat ty nejvíc možný zkratky, jak to jen jde, akorát, že tak se to úplně nedaří, no. Doufám, že mu teda nepůjdou na pomoc tady těhleti šmejdi, ale tak tohle je úžasný. Takhle vidím, že proč sakra všichni naráží? Takhle to aspoň možná nám dá příležitost tomu, aby jsme ho srazili, a ne, počkat. No tak srazil, Jacob. Počkej, proč ho nechce srazit? Ne, my ho musíme srazit, my ho musíme nutně srazit. To prdá, já ho nepotřebuji unést, ale nechápu, proč ti jezdci tady jezdí jako splašení. No tak utíkej, no, výborně, už se rozběhl. Tak, teď ho jenom srazit, no tak, už se k němu, my se k němu zase nepřibližujeme, to je docela na hovno. Počkat. Tady to hezky vezmeme co nejvíc možnou no spíš na obklikou, prostě jenom vše zkra. Do pr... Ne, my se tu nemůžeme ani... Ha? Tamhle je, tak do pr... Ne, dívejte, mi to půjde glitchuje, já se za to omlouvám teďka. To je výborné, tamhle explodovalo něco, upřímně nevím, co to bylo. Tady je truhla, aha. Tak, já se to teda vezmeme prostě jenom vše tadyhle. A vezmeme to po těch domech. To prdele, tohle je na hovno, ona vážně tak utíká, já už jsem ho měl prostě v rukou, ale ono prostě to chce jednoduše ho srazit, jenže on se prostě jaksi k tomu neměl, no. Tak, no tak, kde už teda, musíme už tu někde slíst dolů, protože tohle to vážně není úplně dobrý. No tak, počkat, slezeme asi tadyhle. Ta, on běží někde, kde on je na, o kurňa, my musíme zase nahoru. OK, vyskáčíš to tu, Jacobe? Ne, dobrý, on to ani nevyskáče, tak tohle je nejhorší, počkat. Tak výborně, jsme na koleji, teď jenom aby jel vlak a mohl trošičku zbrzdit, ale... Co? To prdele, jak ho to srazilo, tak počkat, kde jsme sakra uložení teďka? O, my ho potřebujeme rychle srazit, ale upřímně nevím úplně jak. O, výborně, tak jo. Jenom jsem mačkal prostě jednoduše Ečko a... Oh, you saved my life. Yes. Now here's a question for you. Why would you attack a newsboy? A man paid me and my mates to force newsboys to display this leaflet. Yeah, take the bloody thing and leave me alone. This spells trouble for Mr. Darwin. Tak jo, tohle by bylo. A teďka si jdeme na další vedlejšák, který je nedaleko odsud, takže jo, vezmeme hnedka tady tenhle. Pak tam jsou ještě ohavný zločiny, který nevím, jestli úplně, asi jo, budu je dělat, ale nevím, jestli to není dost dlouhý, takže uvidíme, jak se teda rozrostou potom ty úkoly, ale upřímně nevím teda, jak to tam s těma ohavnýma zločinama je, takže asi tak. A teďka potřebujeme tamhle rychle doběhnout, nebo spíš asi by bylo lepší si vzít nějaký ten vůz, ale počkat, můžeme tu nějak skočit? Ne, vypadá to, že ale stejně tady není úplně nějaká ta cesta, kde by... O, počkat, tady tohle by možná mohlo být ono, akorát, že už jsme skoro tam, takže nám to bude k hovnu. No to je jedno. Tak, ale vypadá to do prdele, tady v těch nočních hodinách toho to moc nejezdí, no. Tak, tadyhle to je nádhera.
Tak, rychle na další úkol. You seem tired, friend. Everything all right? No rest for the wicked, Charlie. Dead letters. Tak, máme teda prověřit smetiště. Tamhle koukám, že se ještě něco je, takže... That actually looks remarkably comfortable. Neuvěřitelně pohodlně, o to snad ne, Jacobe, nevíš sakr, kdo to tu... A, to je jedno. Tak, Jacob se teda trošičku prospal, vypadá... Jo, tady tohle můžeme taky prověřit. What the devil? Tak, milostný dopis. Ani nevíš, jak toužím opět spočinout ve tvém náručí. Od našeho posledního setkání mě zužuje strašlivá samota. Tvoje nepřítomnost mě odvádí k zoufalství. Snažte se prosím snažně tě prosím přijít za mnou hned teď. Toužím to vidět a slyšet tvůj hlas. Neotálej, očekávám tvůj příjezd a těším se, až se ti celá oddám. Tvoje Elizabeth. A okej, okay, a ještě teda jeden zbývá. A kurňa. Do prle, my musíme teda uníst ten kočár, že tady hnedka jeden je, což je do prle po dvě mi... O kurňa, máme se teda přiblížit rychle k cíli. A uděláme to asi normálně klasickým způsobem, že dáme R-ko a... Neste kočár únosce, tak jo, výborně. Normálně prostě jednoduše skočíme na tu střechu a zkusíme ho unést, teda jestli budeme dostatečně rychlí na to, aby jsme se k němu dokázali přiblížit a po dvě minuty, no tak tohle bude docela těžký, ale budu se teda snažit to, mám teda všechny ty skilly, nebo spíš prostě jednoduše dovednostní body na tady tohleto aktivovaný. Takže doufám, že s tím nebude úplně extrémní problém. Pomozte mi někdo, tak už se krasy. Už se řídí tady hrdina Jacob. Tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Počkat. No tak, Jacobe. Nádhera. No tak, prosím. Ne, on se krajil tak rychle, že... Tak, to je v hajzlu. OK, takže tohle to bude možná trošičku problém. Přibližte se k cíli. Ne, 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 prosím. Počkat. Ona to ještě srazí. To je mrcha. Ty zmrde, tak to počka. Ne. Já potřebuji teďka vypátrat, no tak tohle to rozhodně neuděláme, tady tenhle ten vedlejší quest. Že to máme uníst po dvě minuty, protože už absolutně nevím, kde se ztratil, že musíme dohnat, do prdele, ale ujel docela daleko. Ježiš, sakra, to nás trošičku čeká a teďka doprava, jo. Kurňa, kde teďka teda zajel. A výborně, tadyhle. Tak, teďka bychom mohli, doufám, že teda nebude utíkat a my ještě možná ten vedlejší quest zvládnem. Tak. Dostaňte se k domu paní, OK. Tak, ten vedlejší quest se nám teda odpajknul, že jsme to zvládli, nejsem si jistý. Každopádně teďka dovezeme ten kočár na to místo určení, akorát, že to možná bude trošičku zdlouhavější. Tak, jo, můžeme teda pokračovat, každopádně jo, dostaňte se, máme se teda dostat k tomu domu, samozřejmě, akorát, že to prdele, budeme to muset, oh, cože? O kurňa, tohle bude bitva na střeše, nebo co to sakra bude teďka? Kurňa, tohle jsme snad ještě neměli, počkat, že bych ho zhodil. Tak, výborně, o, ještě takovou fatalitu hezkou, tak, ještě tady máme, koukám, práci s tady s policajtem, akorát, že, tá, tady ten už ho dodělá. Já mu ještě pomůžu, že mu hodím, kurňa, ještě za strany policajt, to mi, ne, počkat, radši si hodíme léčení, protože by vážně chtěl dostat tady přes držku a... Nádhera, Jacobe. Tak, potřebujeme se tam rychle dostat, že já tu sedám a jedeme dál. Tak jo, jak daleko to sakra ještě je? No, není to úplně blízko, každopádně doufám teda, že když nebudeme narážit do mizeru a celkově nebudeme dělat žádný průsery, což nevím, jestli se teda povede, tak snad to teda bude OK. Takže jo, dojedeme tam a... Je to. Tak jo, sakra, co říkám, vždycky do někoho musí... O, do prdele. Ubránit, máme ubránit ten kočár. Do prdele, tak to nevím, jestli teda ubráníme, protože, počká.
Počkat, ne. Já potřebuju narazit do něj, počkat, no, no, tak ještě trošičku, výborně, tohle to absolutně nevyšlo. Tak já potřebuju je zlikvidovat všechny tři, což nevím, jestli teda úplně půjde, protože musíme mít teda nějakou tu rychlost, aby jsme je teda mohli zdemolovat. Tak výborně, tohle byl, počkat, už bývá jen jeden. No tak, prosím. Počkat, musíme ho zneškodnit, on teda utíká pryč, což by znamenalo... myslím si, že teda je to v pohodě. Tak a teďka teda... On teda utekl, nebo ne, on se sakra... to je idiot. Teď se srazili dva koně, ale bohužel no, nebo spíš bohužel, Jacobův vyhrál a... No, nevím, jestli tohle přesně úplně Jacobův, ale chápete. Tak jo. Teďka už teda pojedeme tam a doufám, že teda už nás nikdo nepřepadne cestou a snad to teda bude v pohodě. Tak, tady je truhla. Kolik sakra máme vůbec peněz? 28 tisíc, tak to se to docela narostlo tady naše peníze, takže snad teda nebude už nějaký problém tady s tímhle, takže jo. Teďka už jsme tady a... You have preserved my honor and saved my life. I am Elizabeth. Máme se dostat do toho domu. Počkat. Ne, já se chci s ní promluvit. Ne. Možná to půjde z druhé strany. Ne? Miss? Where are you? You look as though you're just about to collapse. What on earth has happened? You wouldn't believe me if I told you. No tak jo, tohle by bylo. A ještě jsme měli... O, výborně, my jsme teda jo, stihli jsme teda ten vedlejší quest, no takže super. A teďka teda na další úkol rychle, což znamená, že... Tadyhle koukám, je další úkol, jo, takže na tenhle půjdem, na tom to jde, takže OK. Takže ještě máme sakra co dělat, ale doprve my rozhodně nestihneme dokončit. Jsem myslel, že dokončíme většinu, ale to si nejsem jistý, ale všechny určitě ne, protože je tam opravdu tolik, že to by vážně nešlo. Tak. Bude-li se skupina nepřátel nacházet ve stavu blízké smrti, pak napadením jednoho nepřítele dojde... Pravděpodobně k tomu vícenásobnému zabití, ale nebudu nic říkat. Tak, požární vozy mohly nejrychleji jet rychlosti 100 mil za hodinu, pokud všem byl požár blízko, pokud byl dále než pár... bože, tyhle ty instrukce, to než bych přečetl, tak... Teda, či už půjdeme na další misi, a počkej, kde to teda je? My to máme označený, nebo ne? Tak jsem idiot, já to neoznačil? Aha, neoznačil. A pak to ještě jedno, což je... Darwinova orchidej a tadyhle to je krutá karikatura. OK, takže na tohle chci, ale počkej, to můžeme tam aspoň nějak to, ne, vypadá to, že, já výborně, tohle to bude určitě lepší způsob, než skákat složitě dolů, takže to vezmeme tadyhle, no, co jsme tam, co by dub, takže, počká, tadyhle, ne, takže tamhle, tohle bude možná o něco jednodušší a to se nachází, se to sakra nachází, to je v tom, to je zase v, na stanici nějaký. No OK, uvidíme teda, jak se tam procpem, každopádně počkat. Tadyhle by to, ne, to nebude, to bude tadyhle někde u těch stánků, že jo. OK. Tak už ho vidím, jak je tady opřený o tady tuhle tu budku. We are not apes. If the circumstances were not so grave, I'd compliment the artist on the wonderful caricature. Jo, super, odstraníme to. Dobře, OK. Tak, jdeme teda odstranit ty plakáty, opravdu sorry, ale... Čeká, to se mi nelíbí, že to jsou dva, takže... Já bych tu dal... Jo, tohle to přesně, dvojitý zabití, protože... Bych vážně nechtěl mít nějaký problémy. To je až tamhle ten plagát, no to mě počkat.
Hezky se na něho tady skočíme, protože tohle to byla unikátní příležitost a... Jo, nádhera, počkej, je tu ještě někdo, tamhle nějaký idiot, takže snad teda v tom davu lidí ho neminu. Tak, nádhera, tak to teda jdeme odstranit a pak už zbývá jenom dva, což ten první byl hned vlastně tam. Tak jo. A ještě ty dva, no. Krucel, hej, není to úplně špatný, jo, tady tenhle, tady takovýhle menší doplňkový úkol, protože hej, není to vážně tak špatný. A počkej, kde je ta truhla? Prosím, ať je tadyhle. Ne, hovno, ona, počkat. Ona je dole? Ona, ta truhla je asi dole, že jo? Tak já se si pro ní ještě skočím. Tak. Ale nevypadá to, že by měla být dole. Počkat, ona je nahoře, ale... Kruci, kde ona je? Já jsem to tam neviděl, počkat. Že by byla u té zdi úplně namačkaná, že by byla tadyhle? Ona je tamhle, ta truhla, jo, tak... Tak to potom ano, ona je tadyhle, ne, tak jo, tak to se aspoň vezmu aspoň, to je na tom balkonku hezky ukrytá, ok. Tak a my potřebujeme teďka se dá, asi poběžíme, anebo, ne, asi to vezmeme, nejsem si teď úplně jistý, každopádně tady by to asi nešlo projet. To je jedno, tak to vezmeme tady a koukám, že to nepřátelský území. Se mi nějak nechce líbit, počkat. Ještě dva, ale kurňa, ten ukazatel teďka zmizel. Kde to sakra mám hledat, to se vážně dělají prdel, nebo ne? Tady bude asi v té zakázané oblasti někde, uvidíme. Ne, hovno, oni jsou dál do prdel, proč to sakra dělám? Tak, tadyhle by měl někde bejt, čekat. A kurňa. Dobrý, tenhle je mrtvej, no tak. Nádhera. Tak, a ještě tady tohle, ale... To na to se rozběhnu a normálně ho takhle zabiju, takže snad ten bude v pohodě. Tak tam je ještě nějaká truhla, ale my hlavně chceme strhnout tady tohleto. Tak nádhera, ten další je teda čtvrtkiláku odtud. Tak já chci ještě, kde je to zase ta zasraná truhla? O, výborně, ona je hned v tom domě, do prdele, my musíme do toho domu. Jak se tady dostat do toho, a výborně, tadyhle je hnedka to, tak jo, tak to je v pohodě. Tak a my teďka půjdeme teda na ten poslední plagát a strhneme ho konečně, tak výborně, opustili jste teda zakázanou oblast. Asi si vezmu tady tenhle ten kočár, protože je vážně, se mi tam nechce úplně běžet. Tak, vezmeme si tady tohleto a jsme tam. Kurňa, ale čekal jsem, že to asi, že to stihneme o něco víc, asi ještě popůjdeme na jeden vedlejšák, protože i když ta epizoda bude o něco prodloužená, ale tak bohužel, co se dá dělat. On je tamhle na tom. Hele hoši, já už vím, jak to budu muset udělat, já to budu muset uníst. Kurňa, on mi zase teď utíká, jak, ten idiot, počkat. Vezmeme si tohleto, o výborně, my ho teďka ztratíme, no tak tohleto je ten nejhorší možný scénář, co se tady mohl stát, ale... budeme ho teda muset nějak vyřešit, tak výborně, tady, ne. Musíme vylízt na střechu, vyhodit toho řidiče, protože do prdele, teď to uvidí celý město a to my nechceme, takže počkat. Nebo aspoň všechny davy, co se budou ukrývat tady na silnici, kolem kterých projede tady tenhle ten vůz, tak výborně, už ho teda vidím, štěstí je, že to je takový vysoký sviňák, že myslím si, že ta rychlost nebude nějak extra převratná, takže počkat, jak to chci udělat. Já chci R-ko, že jo? A teďka na to vyskočit. Tak, nádhera. Teďka to uneseme, že jo? Výborně. Tak, trošku popojedeme. A jo, to už by stačilo. Teďka to tady strhneme. Doufám, že mi teda ten můj vůz... Tak, nádhera. Teďka se za ním máme vrátit, že jo? Najděte plagáty. Možná to bude nějaká ta skříž těch plagátů, co ještě nejsou nalepeny, a uvidíme. Každopádně já tam teďka rychle dojedu a počkat. Tak, výborně, tadyhle to je někde, že jo. Tak, kde to, počkat, oni jsou. Sraste lepiče, do prdele, počkat. To se bude hodit asi tady tenhle vůz, protože tenhle to teda lepí, doufám, že teda nestihlo ještě oblepit tady půlku města, protože to bych se vážně z toho posral. Já ho nechci zabít, takže musíme jít těsně... O, ne, počkej.
Tá, výborně, Jacobe, ty jsi vážně rychlej s ním vystupoval. Ním? On se chtěl skrýt v davu, sakra. Docela chytrej nápad, ale ne dost chytrej na Jacoba, protože přece jenom není tak inteligentní jako Evie, ale myslím si, že tady na tohle mu jeho mozek stačí, tak. A teďka do prdele, domů chci sakra jenom, chci jedno nějaký ne, tady rozhodně, tady nějaký skladiště. Čeká desky tadyhle, já to vezmu asi přes... O, výborně, teďka si udělal osudovou chybu. Nádhera. Najděte vstup do stok. Darwin refused to cooperate with us. We wanted to recruit him, but he rebuffed all our offers. We've tried to intimidate him, blackmail him, but he's a stubborn old git. I'm going to take your operation apart. More trouble from the rabble, I expect. Tak, jo, výborně, že počkat, tady bude někde vstup nějaký, podobně do toho, do podzemí, takže očekat. Jo, super. Tak jo, rychle si ne, jo, výborně, potom žebříku potřebujeme. Tak, nádhera, uvidíme teda, jestli tadyhle budou nějací ti svináci, ale tadyhle zatím ne, tady je to slepá ulička, ale tadyhle. Kurňa, to je docela, počkat, dolů chceme, že jo, a tady už je zakázaná oblast, prdele. Akorát, jo, super, tadyhle to vezmu a tadyhle je normálně už cesta, super. Tak jo, počkej, teďka tady, tudy máš, jo? Tady to je otevřený, ok. Akorát jsme ztratili trošičku kudel, ale... O, kurňa, ok, už to chápu. Tak, hezky double, výborně, dvojitý zabití a teďka tadyhle už je právě pro mě ta skrýž, akorát nevím, bude tu někdo? O, kurňa, jich tu sakra je. Tak, a to musíme sabotovat, což znamená, že abych si ještě asi... zaházel, ale... čekat... Nádhera, výborně, a teďka toto všechno počkat, sabotovat. Já to asi prostě jednoduše zapálím tady a s tím se nebudu nějak extra strát. Uvidíme teda, jak velkou spoušť to tady udělá. Dva je naraz, to se docela dá. Tak, já to asi... Co, to se dá jako sabotovat nějak, že to roztrháme, nebo já, to je jedno. Nádhera. Tak jo, dostanete se k východu, počkat, k východ, a tadyhle. Nádherný. Tak, potřebuju tadyhle, tak, úžasný, a teďka to doufám, že to půjde prolíst, protože ale vypadá to, že tady už trošku... Je to ten nádech toho denního světla, takže snad, o, výborně. No tak jo, tohle by bylo. Najednou, to by z nás si musel nějak přenést ten dynamit, koukám, ok. No, každopádně, chtěl jsem teda ještě jít na další mise, ale tohle už nestihneme v téhle epizodě. Upřímně nevím úplně kolik má, ale můj instinkt mi říká, že to asi nebude příliš krátký a už teda máme dostatečnou, počká, kolik nám ještě zbývá, jeden, dva? Těch vedlejšáků, tři vedlejšáky, tady jsou ty ohavné zločiny samozřejmě, tohle to upřímně nějaký trezor, to vůbec nevím co je. Tadyhle to je Darwinova orchidej. No, tak to uvidíme, si příště asi dáme ještě jednou tady tohletu vedlejšákovou epizodu, protože chci to mít teda co nejdřív za sebou tyhle vedlejšáky, ne že by byly špatný, ale chápete. A jo, to už asi bude tyhle části tak vše, takže jestli vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc rád, že dáte like, popřípadě zanecháte nám kanál odběr, nějaký ten pěkný komentář, jak mě potěší, můžete se podívat i facebookovou stránku, kde můžete nalézt vyšší informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, pod názvem Vetoxovo Let's Play, a to už teda bude k téhle epizodě kompletně vše. Tak, lidi. Čaute.